změříme vůli mezi pístem a hlavou. Tady nám olůvko zůstalo na hlavě jedno, jo, 1-0. Pro Loprajza, co vyhrál, tak jsem tu jen 5kový motor dělal. Tady podložku zaberem. Tu je motor, s kterým jsem byl v Rusku v 89. To je paráda. Paráda. Perfekt. Dali jsme olůvka, to nejsou olůvka, to je cín trubičkový, který je síla asi 2,5 mm. Kostečky si nastříhali, nalepili jsme to na kousky vazeliny, na píst, mimo ventily. No a dneska dotáhneme hlavy, otočíme 2krát kolem dokola a změříme vůli mezi pístem a hlavou. Když, jak se to tak ano, musí být 0,911, jo? Do toho rozměru se musíme dostat s těma podložkama, jo? Jo. Aby tam byl ten kompresní poměr, který má být. Než jste přijeli, tak jsem si připravil trubku, která je přívod oleje z kanálu na kapalinovou spojku, která je tady vzadu v rozvodu, náhon ventilátoru. No a tady v této části je zároveň toto je šroubení pro hadičku měření tlaku oleje, manometru. A tím máme tady toto připravené a teď musíme dělat ty šrouby a směříme si vůli. Rovnou plochou jich dej na hlavu, jo? Dolů, takže po šrubu bude to zapuštění. Ano, jo? Dobré, nachystám to všechno. Ale namazač. Hodně záleží, ne aby kypalo z toho, ale musí to být masné, jo? Protože na tom záleží, jak to jde lehce potom, ať to neskresluje přítlak jako momentu. Tam je trošičku, jak je to prolisováním, tak trochu jako prohle, jo? Tady tu jsme zinkovali, ta byla ta původní, oni jsou dost napraskané, tady to je vidět. Když se potom klepne kladíme, tak ona se normálně zlomí. Jo, takže, v rukách nebo i v rukách se zlomila, tak je potřeba tam dát. Protože když jsou galvanický, jak je to dělané, tak ty prasklinky se narušily a rozsypalo se to. Doufám, že tomu nebude nic vadit, že jsme to nazinkovali, ty šruby. Doufám, že ne. No a teď mi řekněte, pane Gusman, že to nebylo modré. To bylo vždycky modré, ne? Sání bývalo modré. Bylo, teď jsem celek, že mi řeknete, že to mělo být vzduch modrý. Vzduch modrý. Ano. Takže i filtry potom, ty hrubé, co jsou na tém. Vojáci ale mívali i zelené, víš, komplet celé. No ale to je takové auto, ano. jako, není to typické vojenské, jo, jako těžko říct. Protože já jsem byl v muzeu. Mně to připadá tak, že ty, které nebyly pro boj, jako pro přímo posádku, že co byly pro zemní práce a jako pro takové jednotky, takže ti měli civilní provedení nárazníků předních filtrů, sání a blatníky taky, ano. Pro vojáky, ale pro nějaké stavební útvary, pro železniční vojsko a pro to. Ne, jako určitě pro boj. Vlastně, že pro boj byly auta, které když se otevřela i kapota, tak bylo všechno zelené, aby se to ztratilo. Pravděpodobně tak přemýšlíme. No. Naše Tatra bude pravděpodobně z těch ženijních složek, se tomu říkalo, že? Ženijní. Ano. Takové ty jako útvary, které zabezpečovaly třeba vykopy nebo nějaké stavební práce a tak. Narazil jsem na problém. Už tak brzo? No, ano. Ty jsi dones podložky a ne do každého vleze. Jo, ale nedělá to hodně. Možná zaskočí, ne? Jestli to je jenom... Možná jo, zkusím. To je divné, že? Že by to nepasovalo, však to není žádná úprava na Tatra. To už nedělá Tatra, to tak po různu dělají. No, podíváme se, co.
tak k sobě. No, oni jsou menší ty staré, no. Jsou trochu menší. Jako rozměrově. No. No, co si jo? No, vidíš, že ta nová je trošku větší, jak ta stará. To jsou tež... To je jakási druhá výroba. No, ta tam krásně sedne, no. Co s tím hledají, bych ho musel vždycky obrusit tak dokola. Tak to asi bude muset udělat. Srazit tu hránku. Asi, že jo. Tak a teď ještě na to nějakou trubku. Jo, to jsou moje práce. Protože vidíš, že je to pozadí a tady ty regály, které jsou, to je všechno dělané tam vepředu. Na poměření použijeme staré. A je praskla, aby se nám rozsypala. Takže to je vidět na každé jakási prasklínka. Ta je dobrá. Tak, teď jsem přešel horní uvrať, jo, a vrátím. Vidíš? Dobré. Když nemůžeme dělat všechno najednou a musíme upravit podložky, tak ať nečekáme, tak udělám postupně jeden po druhém. Pojď se podívat, jak jsme dali píst do horní úvratí, co udělal cín tady. Hlava byla dotažená a jak jsme ho přes horní uvračili, tak a tento cín se nám smáčkol. 1,1, jo? Ten je dobrý. Tak, 0,95. Tady ta je dobrá. OK. Tak mám obroušené 2/3 tady, posledních 11 kusů dobrousím a pak srazím hrany, můžeme montovat. Toto je přípravek pro udělání horní úvrati pístu, změření přes indikátor potom, jo, u jedničky, aby se udělal horní úvrať. A teď to používám jenom, abych věděl, jak blízko jsem horní úvratí. Jo? Tak a teď jsem na olůvkách, teď cítím odpor, jo? A teď jsem překročil horní úvrat, jo? Jde dolů, teď zase vrátíme a zase jdeme dolů. Dobré, byli jsme přes horní úvrať, máme odměřené. Povolíme šrouby, sundáme hlavu a změříme olůvka vůli mezi pístem a hlavou. Všechny šrouby už mají trochu natáhlé závity a oni všechny šrouby rovnali na délku, jo? Že oni už byly protažené. Když se podíváš na konce šroubu, tak jsou na soustruhu zpracované, zkrácené. Závit. Závit. Tady jsou zkrácené, že to dosedalo už dolů. Už to dosedalo do skříně. Tak, aby se ti to neopřelo do skříně, tak jo, to zkrátili. Ukážu rozdíl. Někde tady mám originál šroub. Tak a vidíš ten rozdíl v závitech, že už ho zkracovali a udělali ho kratší a srovnali. Jo? Oni se tady natahují. Tady ten už je natáhlý. Ten je taky vidět, že má krček. Jo. Ano. To ten tež má možná ten krček. A oni, aby si pomohli a nevyhazovali šroub, tak oni udělají délku, zkrátí, jo, udělají srazy hranu a je to. Tak, tady nám olůvko zůstalo na hlavě jedno, jo, a tady máme jedno na pístu. No. To není? Máš lepší oči?
Mám na prstě přilepené 0,97, jo. Jedna nula. 8 tisícin. A tolerance je, jak to bylo? 0,911. Takže jsme tam mezi. Perfekt. Nemusíme nic. Druhý nám pasuje. Jedná se o to, že všechny pisty musí mít stejný rozměr mezi pistem a hlavou. Každý válec. Jo? Musí být. Jako ta mezera tam byla. Ta se zkoumá tím zatlačením těch cinových kousků. Jo. Když je malá vůle, se podloží, je to 0,2 ocelový kroužek. 0,2. Jo? Když se u 148 dávali desetinové plechy. Víš, tak přesně se to dělávalo, ale už pak zjistili, že je lepší. On se jako mechanickou korozí se někdy vydřel úplně, protože to bylo jak papír, tenký. Tak proto zůstali u toho, že dávali jenom 2/10, aby ty nějak mezi to se trefil. Jo? Tak to jsou ty kroužky vymezovací vůle mezi pistem a hlavou, podkládání válce. Zas jedna, dobré, to je paráda. Tam bylo kolik? Tam bylo ze 20 brzd a ty motory běžely, některé běžely nepřetržitě, 4směnný provoz, životnostní zkoušky, 1000 hodin. A to bylo jako rozbíjeť. Až něco prasklo, kleklo. Proto říkám, tím, než se dosáhlo tady těch výkonů u těch motorů, tak jsem zadřel a ze 100 pistů přidřel. Jo? Než jsme pořád museli, jenom na závadách se naučíš, víš, to je špatné. Jo? A to se musí upravit a tak. Jo? A ten vývoj byl jako pro tatu, nejenom pro armádu, to bylo všeobecně. Vyvíjel se motor nějaký velký vývoj. Jo, takže měl vývoj a který směr se podařil. Ale Tatra byla kdysi na špici s motorama před 70 roky, 80. No. Tam bylo tolik různých motorů. Potom Cesta kolem světa, motor se dělal, jo. Taky jste se na tom účastnil? Co? Taky jste se účastnil? Jo, to všechno musí přejít přes vývoj, přes brzdu, přes zkušebnu. Všechny ty dakarské motory, co se dělaly? Dakarské taky, na několika dakarských. Pro Loprajza, co vyhrál, tak jsem tu jen 5kový motor dělal. Tu je motor, s kterým jsem byl v Rusku v 89. A toto je motor T5 928 číslo 3. Původně ho měl mít Loprajz v Dakaru, jo? Ale jelikož tam vlhlo přední víko, tak ten motor se předělal, jo? Snížil výkon, všechno. A Loprajzovi jsem připravoval potom 6. To je v Běreslavce, poblíž Volgogradu. Tady jsou ve Volgogradu, jak se dělají zkoušky. Jo? Tak já jsem dohlížel na ten... To jste vy? Ano. To jste vy. To byli dobří chlapi tady toto. Tož prošli světem, viděli. No, tady se mnou byl inženýr Macho. No. Tož tam byly zkoušky, neměli nic jiného pro nás připraveného. No a tady ještě jeden z takových šéfů toho motorzávodu z Volgogradu. No. Tam se byl 3 měsíce tady na těch zkouškách. Volgograd a Rostov na Donu potom. Teď se tam válčí. Dostal jsem důvěru, do ruky jsem dostal diamantový pilník a sražím tady hrany. Aspoň trošku jsem tady užitečný. Už to je tvrzená podložka. Moc to nejde. No, takže normální pilník by se toho nechytal. Takže tady nic.
1,37. Jedna 29. To znamená... Budeme podkládat. Ne, budeme trhat. Budeme trhat? Jo, no. Máme moc vlastně. Tak, opačně, musíme snížit. No, ano. Budeme trhat. A pomůže to, tam 0,2 to je. Co? To je 0,2, ano. takže to nám udělá 1,1. No. Budete to dávat ven, nebo to budeme? Dobré. Dobré, už tam. Ty máš hotovo? Ne. Ne, já ještě budu dělat hrany, já se jenom divu se. Jo. Divu se, jsem tu nebyl, tak teď nejsem úplně hlupý. Ale... Toto ukažte. Tak vodoka se nepozná, že? Ne, každá hlava je jinak, víš? Jo, tak. Protože jsme měnili, opravovali dosedací plochy na hlavě, víš? Takže to, já nevím, myslím, že ho ještě raz měřím. Takže teď to bude bez té podložky a těsnit to bude kovnakov. Úplně. No i to, ta podložka není těsně. Není těsně. To je jenom vymezení. Kovové vymezení. Ty už jsi hotový? Jako co tady čumíš, že? Tak už dělám, no dobré. Tak ve škole. Je to trubičkový cín, který ustřihneme prcky. Tak, dáme ho na vazelinu. Musí to jít mimo ventily křížem a snížit píst, ať srovná hlavu, jak budu dávat, ať není v horní úvrati, ať mi nevadí ty olůvka při usazování hlavy. A ty všechny motory mi přešly přes brzdu, protože to se dělalo na jedné brzdě. Postupně. Pětky všechny, proto jsem musel do Ruska je dělat. Já jsem nesměl jet do Lipníka, protože Lipník je za hranicema, ale jak se jednalo s těma motorama, tak to jsem musel objet. Dostal jsem rýmu a chřipku. Tak jste přestal kuřit? Tak jsem přestal kuřit. Z ničeho nic? Z ničeho nic. To jde, jo? Říkali, že to nejde. No a to je co za mašina toto? Toto je splav ve Větřkovicích u přečerpačky vody do Tatry. Jo, jako technologická voda pro fabriku, jo? Ano. A my jsme tam měli hlukové pracoviště. Tady je brzda, DPEC 4. To jsou spolupracovníci. No a to je motor tady toto. Všechny fabriky potřebují prodat. To znamená, že Němci se uchylili k podvodu přes počítač v autách, jo? A nás brzdili emise, hluk. Jo? A tady nás brzdil hluk. Tak jsme museli upravit motor tak, aby splňoval hlukové podmínky. Jo? A my jsme každou část zvlášť museli oddělit. Výfuky byly zvlášť samostatně oddělené, kryté, odizolované zvukově, víš, a odkryly se jenom výfuky a měřily se výfuky. To je motor, který byl nainstalovaný 815. Kvůli měření hluku. Jenom kvůli hluku několik roků. Aha, no takhle. A to je ventilátor nahoru. Jo? A to je ve fabrice? Ne, to je mimo. To je úplně mimo. My jsme byli u vody, v létě jsme si šli zaplavat pod splav. A proč to tak bylo? Že protože bylo standardní hlukové pozadí od vody, jo, a že nebylo rušené cestou, autama, ničím. Jo? Tam byl pořád mělo to svoje pozadí, víš, a nemuseli jsme nic dokreslovat, vůbec nic, že se mohlo měřit. Tak nebyly vykyvy, prostě. A tehdy to právě to vzniklo na základě toho, že se povedlo koupit počítač
a výpočetní techniku a měřící techniku Buer-Kjaer a tam to byly mikrofony tady, 9 mikrofonů, které byly vyhřívané na dálku, pozlacené kontakty, to bylo drahé jak potvora, no a to se komplet všecko měřilo a my jsme museli, jednou se odkryli výfuky, měřili, jednou jenom pak za kilo, pak jenom víčka, pak jenom motorová skříň a toto komplet všecko a na tom se dělalo roky. Protože tehdy nás brzdil hluk vzduchem chlazeným, proto máš u té 815 ty žebra před ventilátorem, jo? Ať přímo ten hluk nerazí dopředu, ať ho tam rozvíješ. Proto se dělali u 815 ty vany pod spodek, ať se neodráží od cesty hluk. Jo? Máš takové detaily. No však právě, protože každého něco brzdí, aby mohl udělat, jako aby mohl prodat motor. No. Jestli chceš dostat výkon, tak ho musíš dostat tak, aby tam byl a když budeš prodávat, aby zůstal. A ne jak teď koupíš auto a za půl roku neuděláš emise. Tak jak jsi viděl ty hlukové podmínky, říkám to, každého výrobce něco škrtí, že má problém vyřešit, jo? Nebo to jde všechno, ty výkony jdou extrémně dopředu, jo? A pořád ty předpisy se mění, no a to říkám, že držet s tím krok, to dá hodně úsilí. Tak, no tak. A zás jedna, jo, skoro jedna, 8 desetin, 8 setin je tam tak. A 1, 2. Tak tam jsme měli 1, 1, 2. Tady podložku zabereme. Dobre, pustíme. Tak. To, jak jsi viděl ty hlukové zkoušky, jo, jak jsme dělali. Tak, my jsme měli jedny zkoušky. Zkouška motoru je 1000 hodin. A my jsme potřebovali urychlit zkoušky, tak se do sání přidával písek, jakože si stárnul ten motor, jo? No a tím se daleko zkracovala doba jako běhu zkoušek motoru. No a pak se dělala mikrometráž, komplet všechny ložiska, komplet všechny hřídel, co se hýbalo, všechno se měřilo, jo? Akorát se měnily oleje, ty se dělal rozbor, u nás byl chemik, komplet všecko. Takže i tak, a rychle zkoušky. Jak ten pístek jste tam přidávali, jako si to nasálo čas od času? Byl tam nějaký aparát, který chvěl, byl to Bontox nebo ze Štramberka, ten jemný prach. Jo? A ten se tam přidával do sání a dávkoval, víš, že určité množství, že se vědělo, jaké množství se do toho motoru, kolik hodin dávalo. Tak se urychlovaly zkoušky. Jedna. Jedna, 0. No. Paráda. Tu je nový válec, víš? A nechci s ním tady. Tak. Byla větší vůle. Takým způsobem to jde dělat taky.
protože byla větší vůle, tak jsem 2/10 odebral. Byla 1,2 a 1,3. Takže teď to máme 1,1. Tak poslední hlavu odměříme. Já mám džury namazané, co dál? Můžu tady ještě ty 2 pak. Hned tě pustíme. Jenom si to odměřím. Tak. Prstíkem. Pěkně vleze. Zero. Tak ze 3 jsme vytahovali podložky akorát. No, výborné.